tady vám předávám klíč, kterým všechny sklepy dobrých vinařů otevřete. Já děkuji veleváženému Komturu Ekovi za klíč čekovickým sklepům. Tímto je symbolicky otvírám a zvu vás všechny na degustaci a vzhůru dolů do sklepu. Slavnostním symbolickým předáním klíče řádu templářských rytířů byly čejkovické sklepy otevřeny. 28 vinařství spolku čtvrtečníků bylo připraveno téměř 2000 návštěvníků představit svá vína. Letošní ročník je již 18., takže tahle akce má velkou tradici. Přijíždí opravdu spoustu lidí a jsme rádi, že pořád přijíždí noví a noví. Letos i vlastně poslední dva roky jsme si všimli, že přijíždí autobusy i z Polska, čemuž jsme rádi a doufáme, že se všem bude líbit. Čtvrtečníci, tak to je spolek vinařů, kteří se rozhodli spojit své síly a prezentovat obec Čejkovice jako místo, kde žijí a pracují, je jejich domovem, kde velmi rádi přivítají milé hosty. Čtvrtečníci z Čejkovic jsou dobrá parta. Společnými silami pořádají různé vinařské akce a jak už je tak zvykem, u degustace dobrého vínka vznikají i různá poselství a rady. Posilujme imunitu s čejkovickým vínem. Čejkovické víno proti stresu. Jezd do Polosita, ale je víno z Čejkovic pí furt. K vínu patří veselí, k otevřeným sklepům přátelství, historky a zážitky, které zůstanou. Když už ne v hlavě, tak je třeba vše zaznamená na fotografii. A víte, co se říká na vinařských akcích při focení? Odkud jste zavítali do Čejkovic? Tak ze severní Moravy a ještě máme tady přátele, kteří přijeli z Anglie. Co se vám tady úplně nejvíc líbí? No tak samozřejmě víno, pochopitelně, pijeme červené, bílé, frizante, všecko. No a nejlepší samozřejmě na tom je, že tady máme sebou mladého pijana, který už je tady po třetí a je mu jenom 2,5 roku. Ono se řekne Chardonnay, Millerka, Pálava, ale kdo se v tom má vyznat? Čtvrtečníci jsou připraveni vám kdykoliv poradit zorientovat se v odrůdách, v chuti, co je třeba ve víně cítit, jak správně degustovat a vychutnat si víno. Ale které jsou vlastně typické odrůdy pro oblast Čejkovic? Přijďte k nám do Čejkovic a ochutnejte hlavně tramín a rulandské modré. Při takové náročné celodenní degustaci a nachozených kilometrech ve sklepních uličkách Čejkovic jednomu vytráví. K vínu patří i domácí gastronomie. Paštiky, škvarkové pomazánky, chlebíčky, koláčky, to vše z vlastní výroby. Avšak v Čejkovicích zašli v pěstování ještě dále. Na jihu Moravy bych určitě ústřice nečekal. Specialitka každému dle jeho gusta. A kdo by si snad z těch všech dobrod nevybral, tak pro ty mají čtvrtečníci jednu radu. Hlad zapiješ, žízeň nezajíš. Na zdraví. Usmívaví spokojení návštěvníci, kteří se na akce čejkovických pravidelně vrací, aby pozdravili své oblíbené vinaře. To, že jsou tvůrci vín vždy na svých stanovištích a máte tedy možnost poznat je osobně, podat ruku nebo je pozdravit, je samozřejmostí. Otevřené sklepy jsou pro čtvrtečníky svátkem. Jezdím sem už 10 let pravidelně, každý rok. Co mě tady nejvíc jakoby učarovalo, je možnost se procházet mezi těmi všemi sklípky a ochutnávat vína, kde doopravdy, když si člověk chce vybrat, tak si každý vybere. Je tady skvělá atmosféra a všechno kolem toho je prostě skvělé, to je všechno. Takže každý rok určitě semka přijedu znovu. Vše, co bylo podáváno k degustaci z lahví, jsou ročníky 2021 a starší. A jak se čejkovičtí vinaři připravují na ten ročník nový? Letos čekáme opět výborný ročník. Sudy už jsou připraveny na letošní sklizeň, přijďte ochutnat do Čejkovic. A na jakých akcích budete moci nový ročník vín ochutnat? Náš spolek čtvrtečníků pořádá během roku asi 6 nebo 7 vinařských akcí. Teď vlastně nejbližší bude 11.11. svatomartinská mladá vína, která pořádáme taky tady na nádvoři. Potom v zimě pořádáme vinařský ples. Z jara to bývá vinná stezka, kde se zase putuje po vinicích, po viničních tratích, kde vinaři mají své stánky. A v červnu bývají vinné trhy tady na Zámecké zahradě. Dobrého vína není nikdy dost, takže na zdraví.